Baťův mrakodrap byl v pondělí dějištěm 11. řádného zasedání zastupitelstva Zlínského kraje. Nejdiskutovanějším tématem bylo i tentokrát hospodaření krajských nemocnic. Tak já jsem velmi spokojen, protože se ukázalo, že se všechny nemocnice dokázaly, řekněme, poprat s novým vedením. Neboli to nové vedení dokázalo správně uchopit celý systém ekonomiky nemocnic, takže i Baťova nemocnice má dnes zisk přes 12 milionů korun. Nejvíce vydělala nemocnice v Uherském Hradišti. Její zisk se vyšplhal na 47 milionů. Nejnižší byl necelých 10 milionů korun, který si připsala Vsetínská nemocnice. Kraj pochopitelně si nenechá ani korunu z těchto peněz. Nebereme žádné dividendy ze svých akcí a stejně jako i nájmy, které tam kraj získává z nemocnic, tak všechny prostředky vracíme do nemocnic. Navíc ještě platíme takzvaný závazek veřejné služby, což jsou také miliony, které těm jednotlivým nemocnicím poskytujeme. Podle předloženého materiálu padl návrh na zrušení porodnice v Kroměříži. Proti tomu velmi ostře protestovalo vedení města. Nepočítá se ani s využitím ortopedického lůžkového oddělení jenom ve dvou nemocnicích. Jenom dojde zřejmě k přenosu těch některých náročných operací do jednoho centra, na jedno pracoviště, takže ta ortopedická část zůstane. Hejtman Jiří Čunek dodal, že kroměřížská porodnice zůstává. V dalších letech ale záleží na postupu pojišťovny, zda bude její provoz hradit. Koncepce bude jedním z bodů dubnového jednání. Návrh například počítá se sloučením oddělení nukleární medicíny a zobrazovacích metod ve Zlíně a Uherském Hradišti. V plánu je také zrušení lůžkového očního oddělení kroměřížské nemocnice. Teď v tuto chvíli existuje personální holding, to znamená, máme jednoho předsedu všech představenstev. Jak budeme pokračovat dál, to uvidíme, ale to skutečně hodně záleží na tom, jaká bude politika vlády v této věci. Zatím jedinou realizovanou změnou je uzavření lůžkového infekčního oddělení ve Zlíně. Daná forma funguje od začátku roku jen v Uherském Hradišti.